Čau lidi, tady je Michal, vítám vás u 13. dílu ukázky mých povedených replayů. Tentokrát mám těch replayů připravených 5. Tak jo. No, čili dneska máme teda neděli, 26. listopadu, teďka je 3:45 odpoledne. No, mám tam připravených 5 replayů a... No, nedávno, konkrétně... Kdy? Momentík jenom. Přesně tak. Se jenom na něco mrknu a se budu zase věnovat. A tady. Konkrétně 10. listopadu jsem mě a Zekirovi tady koupil Patriota, takže mám oba dva Patriota. No, jsem si je celkem úspěšný, můžeme se podívat, jak na tom jsme. Patriotama. Chyba ty Zekir. Tady. Musíme povědět, na tom jsme, kde pak je Patriot. Tady, on s tím má 32 bitev a 17 průměrný damage. Já teda mám o něco míň. Takže se na to mrkneme, tak tady Patriot 7 bitev. A musím se na ten tank zvyknout. Ale myslím si, že už to i relativně dobře půjde, protože dneska už jsem s tím měl docela slušnou bitvu, tak jo. No, čili to asi musím díl prodlužovat a můžeme se jít mrknout ty replaye, tak jo. Čili první, bohužel, jeden replay se mi nepodařilo natočit, bo nějaký pokaže, takže tam pustili screeny a budou to screeny toho, jak bitvy, kdy se mi tady podařilo omarkovat Humla, takže na to mám teda teďka jeden mark. No, to se tam můžeme podívat, jsem nechtěl. Co tam mrkneme, tak... Jak se má tam? 70%. Takže... No. Můžeme jít teda asi na první replay, tak jo, čiho prvního replay zatím. Čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 11. no teda 10. listopadu, tak jo. No, jsem včetně se Zekirem a ještě se jedním z jeho kámošů z klanu, já Martinu, oni mají 85 mky, tak jo. No, jinak jsem si všiml, že jsem si stáhnul Asla 1, koukám, že tomu musím ještě malinko poupravit, to na můj vkus až moc barevný. No ale uvidíme. Musím se ještě malinko poupravit. Moc barevný to je. Tak. Já se s tím ještě vyhraju. Já jsem se tady takhle najel, bohužel malinko blbě. Byl jsem moc na kopci a tady jsem si říkal, jo. Sakra, no dlouho jsem moc nehrál. Tak jsem pořádně nevěděl. Vidím, že 57 F-ko zemřelo už. No. A já jsem si říkal, že to tady zkusím trošku tamhle. Mě říkal, jestli bych jim nepomohl s tím Churchillem, tak samozřejmě jsem souhlasil. Doměřuju. Ten den mi RNG moc nepsal, tak jsem chtěl mít jistotu. A povedlo se. No už tě... Jo, vidí všechno. Tak, takže zase toho Churchilla. Kdo Artyan ho nahybí, tak jsem říkal, že vytnu Churchilla. Chvilku. Tak. A, přesně to jsem ji splnil. Vypnul jsem Churchilla, 2000 bitev, 162. Venko. Říkal, no. Jsem si říkal, hele, škorpion, no tak tady to si užiju. Bohužel dneska zase. Tak jsem si říkal, no tak na co si já měříme, na pantra? Tak já zkusím tam pantra.
Tohle zaplakání taky budu muset vypnout. Na hejteli, co budu muset udělat. Takhle, sučko na hejteli, tak já jsem si říkal, no tak já aspoň dám další asi spoď. Tak dám. Panther se rozjel, ale to vůbec nevadilo, dostal i tak. Tady jsem si říkal, no tak vidím na 85, tak přijímám sázky, za kolik ho hitnu. Vždycky zase dal vtipku, že ho netrefím. Já jsem říkal, no netrefím, protože mě vyjel z randu. A říkal, že tak dobrý, trefím, tak kolik? Za chvilku mám nabito, tak říkejte. Za 368. A jsem škoda dělal, takže zase nový asist. Tam jsem si říkal, hele, IKVčko, jedno hubka, pojď sem. Jsem si říkal, no, tak uvidíme. Jsem si říkal, hele, to IKVčko mě ještě tak pánové nechce, toho si už tak chci udělat já, jo, tak. Jsem si říkal, no, pojď, rána letí, letí. A za krásných 768 a pak... Ne, neupálil jsem ho já, byl to Zekin. Jaký už mě to vydělal. Na začátku jsem si myslel, že jsem ho zapálil ještě, ale... Proprt. Zase Zekir úřadu má, zase vyžíral killy. Klasika. To má hodně často v oblibě. Moc se s ním proto hrát nedá. On si říkal, hele, Tigr, tak za kolik? Za 242 krát se spotnul, abych to viděl ten svůj damage. A 60 assist. A no, už máme 3000 venko. 2000 damage. Co říká no type? Ale škorpion. Co říká no? Pojď už. Já to jsem možná nemusel dělat, no teď mohl jsem ho teďka chvíli trefit. A ten zvukání fakt budu muset vypnout. Já jsem si říkal, no a pojďte, spotujte pánové. Zvládnete, já vám věřím. Stačí jenom krátký spot. Jenom krátký spot a dostane to. Teď mě taky kliká na to 25, jako co si myslí, že dělá. Nevím, co dělá. No. Ne. No, jsem si říkal, tak řekněme, tam zkus najet. Teoreticky ho rozsvítí, když mi střelí. No, on tady svítil type. Jsem si říkal, no, že jsem se nestihl pořádně zamířit, tak type chci. Taky vám přežil chvilku díl, aby ho mohl trefit. Já jsem si říkal, hele, tam svítí arty, já mám po ní jít, nemám po ní jít. Chtěl jsem toho škorpiona, chtěl jsem dát za dalších 700. Jako tomu IKVčku. Protože, taky se už konečně rozjel, byl spotovat. Tak jsem si říkal, no pojď. Pojď to dám. Tak jak chcípnul škorpion, co neosvítil. Tak jsem si říkal, no tak já dodám po té aktivně, no, že jo, mám 6 zápeček mezi tím. Jsem si říkal, no, zkusím to tam poslat, že ho dám na splash. Tak jsem tam vystřelil. A 1100 metrů ta rána letí hrozně dlouho. Píše, že vstřílí na blind, takže tam někde stojí ten škorpion. Já jsem samozřejmě taky už přeměřoval, říkal jsem si. No. Mám tam vystřelit, nemám tam vystřelit. Takhle jsem si říkal, že ne, že přece jenom ten humor dlouho nabíjí, tak když to tvakání fakt budu muset vypnout. Oh.
Ano, rhámko, jak jsem si říkal, škorpionem, že zrovna jakmile jsem vystřelil, tak se rozjel. A ještě ta rána šla hrozně doprava, mi přišlo. No i takhle škorpiona zničil, takže nyní máme šanci už to vyhrát. Když ten škorpion byl naživu, tak ten měl ještě šanci to otočit, jako má na to. Když ten winrate, no, já jsem si říkal, no, tady má mimo render, tak. Až tam na to. A proč bych ho stejně už nedal, jsem si říkal, no tak kde bude ta Artina? To bude někde taky tady. Tak když říkal, že je tam, že on tam tu vodní na začátku bitvy dostal. Tak se nám zkouším přeměřovat. Ale že nám byla to v tom nohu vedle tý... No to je toho IMX, že jo. Taky se hrozně díval, jak se nám dostal. No jo. Takže dělá z mý strany 2079 damage, 3000 venko z této bitvy. No. Jeden kill, Churchilla. No, já si myslím, že celkem povedená bitva. Tak jo, čili můžeme jít asi na druhý replay, tak jo, či u druhého replay zatím. Čus. Tak jo, druhý replay, mapa Ensk, tahle bitva se odehrává 25. listopadu ve 3:12 dopoledne. Tak jo, jsem v četě se Zekirem, Zekir má Patriota, já 34, jsme na topu. No, tady jsme osmičkový matchmaking, takže jasný, jsme na topu s osmičkama. No, mapa Ensk, moc střetnutí, jelikož se tu zase hostuje Zekir. A po menší debatě jsme se rozhodli, že tady pojedeme na pilu a tam zkusíme něco, tam zkusíme trošku postřelat. Co do města se nám moc nechtělo. Pojďme jsem tam chtěl jet, ale nakonec jsem si řekl, no tak na četě, tak budeme spolu. Já jsem se tady rozjel za Zekirem. No, v začátku se mi tady v té bitvě moc nedařilo, ale později to přijde, nebojte. Já jsem tam nechápal, jak jsem toho špice třeba nemohl vidět. A mě byl vidět. Nevím. Co říkal, no, na binda zkusit, to je blbost. Po začátku to tady nebylo moc dobrý, ale nakonec to tady trošku potankujeme. No a se tady o to pokusíme, když jsem si říkal, hele, ML vzadu svítí, tak je pojď. A i bohužel jsem trefil barák. Prostě ten rok té střechy tam trefím. Jinak by po mně už ten Emil dostal damage. Mě zdi stříjí 25. Já dávám, že na 25 nevidím. Já jsem se netrefil. Tak a jedeme dopředu. Máme tam tu jestroj, jak jsem mu říkal. Hele, jedeme dopředu. Lévé, tak toho si podáme. To je free damage. To tady jsem ještě ani neviděl, tak ale... Přestřelím do Elita, plně domířenýho. No na začátku jsem měl celkem bývá rangéčka. A nebojte, teďka už to pomalu bude končit. Jsem říkal, hele, tak to Elita, no Elita se vypaří. Já jsem říkal, hele, KR-ko. Ale, já mám 376. Schválně sledujte ty damage, jaký mě tady v té bitvě budou padat. Takže první tam máme 376. ...354. Tam tady to zkusím trošku zesílit. Dobrý, zatím žádná další rána nebyla, takže... ...co si říká, hele... ...VKDčko 382. Zekir vničí VKDčko. Říkal, co tam léve, pojď, hovado. 374. Nevím, tak kdyby to někoho zajímalo, tak a ufu mám 400, jo.
klidně si vám tady ukážu. To je. A jde 400. 393, to už trošku začalo blížit k té alfě, 400, kterou bych měl správně dávat. Říkám, za kterou tu 43, ještě si nechá dát jednu ránu. A byl tak hodnej. Já jsem si mohl dát ten kill. Tak jsem si říkal, no hele. A měl dobrý, ten je dole. No jo, my už našli mezi ním prohráli město. Ale ještě furt se to dá vyhrát, ta hra. Jenom upozorním, teďka pomalečku začněte sledovat, co bude dělat naše jestrojka. Jo, jede tam dozadu pro... Myslím, to je koncept. Ne, 25 tam je. Jo, tak sledujte, co bude dělat naše jestrojka, jo. Proti té 25 se nechá chtít našeho borsíka, že se na něj bojí prostě najet. Takže by to už je 10-10. Takže jsem si říkal, jeď s tímhlem, jeď! Ježiši. To je překáží akorát, stejně ho nedělá. Jsem říkal, hele, ten údes vyjede. Vy nás zásobujete, pane Karfík. Pak mi jel a teprve teďka jsem dal první normální damage, teprve teď. A jo? Po jaký době? Venku už tam mám tady z té bitvy 3000. No. A já jsem si říkal, mám najít na toho UDESe. Teoreticky bych ho mohl dát, mám víc HPček a... Teoreticky větší alfa, no teď jsem si říkal, dobrý, teďka už ho dáme. A taky že jo. Tygr mě dal. No jo, jenomže naše je strojka místo. Aby tady byla, tak... Ty vášky prostě, ale... Prostě naše je strojka... Nic nedělá, jako... Takže díky tomu já jsem chcípnul a taky za chvilku chcípne taky. Koukejte. Já se za chvilku na něj přepnu určitě. Pak nechápu, co tady je strojka dělá, ale jako... Kde byl? Tady prostě teďka měl bejt a pomáhat nám, jako... Ten nám tady chyběl. Díky, fajtí své kápečkem. Nezastavuje, máme spoždění! Cinká ho do pokopu, protože to bylo klasický APCR-ko, ne goldový. Jsem se ho ještě právě ptal, no a VK-čko ho teda dodělává, no. A naše je strojka, no. Úplně kdyby tady s náma byl, tak jsme to tady ještě otočili. Taky, tak chytnu trošku rage. Já se mu ani nedivím. A popravdě taky trošku, ale napsal jsem to do chatu, no. Tak jo, no, čili to byl druhý replay, tak můžeme jít na třetí replay. Tak jo, čili třetího replay zatím, čus. Tak jo, třetí... třetí replay, tahle by to se zase odehrával toho 25. listopadu, tentokrát však o půl sedmý večer. No, že o nějakých 5 hodin později, s tím jsme se taky hráli trošku MCčko, no ale to se nepatří. Takže máme tady desítkový matchmaking, mapa a klidné pobřeží, tentokrát mám četu já, takže už je to klasický. Tuhle hlášku, tohle to opravdu moc rád nemám. Je to takový divný. Nevím, vlastně to prostě k tomu nesedí, tohle si podle mě mohli vypustit z toho módu. No. S Zekrem jdeme na polostrov, je desítková artina. Přítel má popravdě lepší tým. Já jsem si říkal, hele, jak Tiger. Zkusil jsem to, relativně to i tím směrem letělo. Postřela, ale stejně netrefila. Ale za pokus to stálo. Mezitím náš baťák se zabil, pojďte se kde, na B4, nechápu, jak se tam mohl zabít. Nepřevrátil se, prostě někde skočil a nechápu, jak se mohl zabít. Takže jsme už právě přišli u Lighta. No, no.
A tady to bude o tom, jak jsme se Zekirem prostě potahali bitvu, i když na ostatní psali, jaký jsme idioti, tak nakonec idioti potahali bitvu. A to řeknou, uvidíte. Tak důvod, proč jsem tady ten replay dal. Jsem říkal Zekirovi, že tady to je moje místo. Ale pak jsem si uvědomil, že ten, ta dobrá holdown pozice až dal. Ale ona tam měla mezi tím K4, jako nechtělo se mi tam moc vyjíždět. No já možná jsem měl depresi. 34 neměla depresi, ale mezi tím vyhrál nepřátelská 34. A probije mě. A tím jsem Zekirovi říkal, že vzadu spadl strom. Tak, že tam asi něco bude, nějaký TDčko, no. ...34 ukáž. Jo, a říkám, že tam je škorpion vzadu. Aho, no. Jak mám lepší venku, já. Tak jsem vás zkusil jen tak na binda poslal, říkám za kterého ti zkusí nějak rozstílit tu 34, že já mu tam zkusím poslat, jenom že já nabijím. A on mezi tím zajede. A na mě furt tady zkouší ten škorpion. Tak. A neměl šanci probít. No tak. To nechtěl jsem od něj znova dostat jako. Ten den, když si vezme tady tu minulou, jsem dával furt pod damage a on mě prostě dával potom za 412, ale škorpion svítí. A zase. 355, zase tady v té bitvě sledujte ty damage, jaký budu dávat, jo? A jsem si říkal, no, si pomoct té stovce. Na damage. Ten jde možná první, mám pocit. Si říkal, no ten škorpion tam vzadu je. Škorpion svítí, bohužel není vidět. Někde tam je za skálou. Jsem říkal, hele, tam je AMX vzadu svítí. A je vidět, tak jsem si říkal, dám damage. Bohužel jsem ocinkl. No a mezi tím naši jejich, zbytek jejich týmu je u naší báze. Vy třeba kempí naše 50. Tady jdu za Zekira, aby se mu pomohl bránit. Ten brečí dostal munice a nabíječe. Takže... Tam jezdí tanky, ale že prostě nabíjí, no. Chudák. A tak jsem si tady trošku přejal, říkal jsem si, že to tady zkusím trošku... Jsem tady pomůžu to bráni, oni se tím začali kepovat. Naše 50 je prostě mrtvá, desítkový metko, tyjo, takhle kempí, tak... Nechápu, jak jsem toho centuriona mohl cinknout. Jsem si říkal, ty vole, to je zase bitva 800 damage. A 50 už tam začíná psát o tom, jak... Jaký jsme idioti. To se nemůžu dál pustit. Ach jo. Já jenom, že komu to nejde v tom videu, když tak praťte. Co psal. On pořádně sáhne, tak jsem si říkal. Tyhle, pojď, ať něco jede, tyjo. Já si říkal, hele, KR-ko jede, Zekir. Pojď. Vy nás ale zásobujete, pane Garfield. 337. Jsem mu říkal, hele, pozor, já chci na 430 vidět. Cinknuli. 391, kárko je dal, pěkný odraz, jo. Pěkný. Jsem si říkal, no, Zeky, nech mě ještě tak, já si chci vytnout 430. Když vyjede, jo, tak jsem dál souhlasil, tak jsem si... A je 50 hrozně naštvaná. Jsem jako říkal Zekiru, jako co mám dělat na proti desítkovým metkům. What the fuck? No takže teda prostě no, vypadá 11-11, ještě to je furt relativně vyrovnaný, ještě furt to můžou vyhrát, já tady jdu za Zekirem, mu pomoct bránit tu bázi. Vykepu dole, říkám si, ty já to ani nestihnu. Třeba to kepnout dřív, než tam pomalu dojedem.
Kdyby 3, no tak to určitě kapí. No ale... Já jsem rád, že jsme si zabili tu 430. Myslím, že to je moje první zabitá 430. Tak za to jsem byl rád. Já jsem si říkal, no tyhle, já se tady ještě utopil. No, no jak jsem to povedl, jsem nějak nastřelil, takže máme aktuálně 17 damage, si neříkám, že to je nějak hodně, ale... Branko už to je 2100. Což pro mě je hodně slušný. Tak. Taky resetujeme mezi tím bázi, ten to stihnul. A já mu říkám, hele, když si trafíš toho pandra, tak veš mi obránce. A pandra prej nebyl zatím vidět, jak mu říká, hele, vydrž, vydrž, kárko, jsem tu. No jo, vím, že já, jakmile jsem dojedu, tak prostě ty dva tanky chcípnu, že jo. A jakmile jsem dojedu, no, tak... Taky si dal toho obránce, no. No. A nepřátelská artina je vystřelená, to je... A? Já si myslím, že už jsem v tuhle tu chvíli nesvítil. A i tak prostě, já dám mě střel... Dá mě splash 87 a zabije mi střelce a radistu, no tak... Jsem se omrně prvního pravo střelce, že jsem si říkal... To AMX, tyjo, kde bude? Vikyně říká, že tady zůstanu na bázi a zkusím to tady, kdyby náhodou přijela třeba ta Artina. No. A že on to prý zkusí zatím projet přes ostrov. No tak mě říká, že tady zajedu na ten Haldan, kam jsem opravdu jej mířil, no. Tak. No říkal jsem si, že by ta Artina přijela kipu, tak mám aspoň nějaký damage, no. Vyjáky už si stejně nedáme, to už nám nevíde. No a to nechám pak mě ta Artina toho trefila, jo. Vůbec jsem nesvítil vlastně, co jsem měl. To jsem vlastně k bázi, jak jsem ani jednou nezasvítil. Nechám pak mě mohl trefit, jsem zkusil prostě na bind a měl tam hodně velký štěstí. No mám ještě štěstí, já že mě netrefil. Tak když dáme zatím jede po ostrově. Není kaspika, ještě je 6,5 minuty, kdy nám ještě zbývá ještě. Mám to tam, je tu ta 2 proti 2. A 50 už stichla, protože já si uvědomila, že se nám podařilo točit hru. A že nevejt nás, tak už bychom to asi prohráli, no. Vůbec. Celou dobu tady stál na bázi. Myslím, že stál někdo tady v těch místech, jak jsem teďka já stejně prtu dělal. No, no. Asi tak. Ty lidi, já nevím, já jsem se zatím opravil ještě toho radistu. A opravil vylečil teda. A říkám Zakerovi, ale potřebuješ tam pomoct s tím AMXem? On tak mi teda říkal, že ne, že to je v pohodě. Že jako teda... To tam zvládne, že ten AMX je blbec, můžeme se na něj klidně podívat. Je to hodně velký blbec. A já mu říkám, že si dělá nějaký damage, takže jdu prostě. Artina už stejně zřejmě nepřijede, to baťák, ten je docela rychle, že ten už by tam stejně náhodou přijel. Říká, že mu zkusím pomoct, taky nezatím začíná pomalu nadávat, že ho cinká goldovýma goldama, takže... Takže to není možný prostě. Já se opravdu cinkuju někde, myslím tady v té chvíli, jak tady míčím ty poty. Říkám, že mu jedu pomoc. Takže jsme se teď potopil Martiny. Martiáka. Si říkal, no pojď. Ty se alespoň jde mi do té Artiny. Se tam zakrát, se tam opravdu zvládne, že Artina klidně počká. To udělal mě, že jo. Bude to stačit, myslíš? Takový průměrný damage a... Podle mě tady jsem měl štěstí, že jsem to vůbec trefil, že podle mě si myslím, že tady ta rána neměla trefit a trefil jsem, tak to je dobrý. Takže tam tím vyřídí, že to AMXo. Tak on mě žil asi pětkrát cinknu, nuldem, takže... Tady jsem si říkal, hele, bacha, jak to by Artina, máš 6 zápajček, moc nevykukuj. Nech to na mě, já mám ještě 1000. Tady jsem si možná mohl počkat, mohl jsem ho zabít, jak mu říká, nech mě ho. Trekl jsem ho, tak mu říkám, tak to udělej ty.
Taky že jo, tak ho vypíná. No, tady dá já jeden kill, za kill 4. Já 2100 nastřílenou, za kill mám myslím o něco víc, ale nebo moc. No, tady to bylo teda třetí replay, tak jo, čili můžeme jít asi na replay číslo 4, tak jo, čili u čtvrtýho replay zatím. Čus! Tak jo, čtvrtý replay. Tady to se zase dohrává toho 25.11. 19.30. Čili to znamená o nějakou... Ne, pardon, 19.56, to znamená o nějakou hodinu a půl od toho klidného pobřeží. Už jsem teda stál, ze kýr šel. No, mám tady mapu Charkov, mám 34. Devítkový matchmaking. Ach jo. Hejtkový matchmaking tady máme, no, tak jsem se rozhodl, že tady pojedu na Haldown. No, hejtková Artina, naštěstí v této bitvě mě moc utravovat nebude. Tady, podle mě jsem se na to koukal, nevím. Tak si říkal, no, mám už svítějí první tanky. Jsem si říkal, mám tady zdajmavě dál, on tady zabral to let, tak jsem si řekl, že pojedu dál. A pojedu až k té další C. No, to jde se mnou, tam to jist tam jde za mnou. Si říkal, no, pojďte, tady jsou ty heaviny, jsou celkem problém, a mezi tím tady jsou obě o tortoise. Tak. Svítím. Tak jsem si zamířil na kopulku a 419. Tortoise dostal, já to tady moc dobře nezahrál. A to taky má staty teda. 434. To si říkal, co bude veze, to pojedeš nebo mít já? Už jsem nakonec vrn. To si říkal, no co bude kámo? Ale jsem se teda řekl, jsem si, že se obětuju a... Musím trošku přesadit skrv něco se nastřílet, no? Komu kulomet? Vypínám tortoise, myslím, že se ani nevystřelil. Takže jsem si říkal, hele, to ten Tiger 2. Já si sem přijede, co? Tak jsem si říkal. Ty on sem fakt jede. Tak jsem si vystřelil. 427. Takže jsem si uvědomil, že tady jsou ty průstřelné okýnka. Tak jsem se nauhloval a ještě jsem to udělal. Co to? Když umíte se uhlovat, tak ten tak okýnka šívaně i přes na sidescr. A určitě to umět, nesmíte to přeuhlovat. Nebo ukázat přímo ten předek. No jak to mám vyšpepřel, tak si... Tak sidescrap na to není moc nejlepší, no ale... Tiger 2 zadkem, tak 423, že jo. Proč to nevyužít? Tiger mrtvej. Jsem si říkal, hele! Type, VZ to, pojďte sem pánové. Type je víc nebezpečný, tak... Po 412 zostal. Tak zase naopak střílím samým na damage tady v té hře. A jsem si říkal, a do prdele, veze, to si pro mě jde pomoc, pomoc. 406. Tady jsem si říkal, ne, ne, naštěstí si mě nějak nevšímal, nechápu proč. Ještě mi poděkuješ, debile. Tak to se hodilo. 15 se zramovala o veze to. Nechápu proč, jako co si myslel, že to přežije. 20 hápkama. Já jsem si říkal, no, co teďka? Jít po Baťákovi nebo po Gandalfovi? Jsem říkal, no dobrý, Baťák cípne. No jo, a mě se rozjel Gandalf. Na šestý mě cinkl. A první pod damage. A mezi tím na mě přijel ještě Baťák. No, takže dva lighty mám teďka na prdeli. Kaka, já jsem si říkal, no dobrý, Baťák někam odjíždí asi nabíjí, tak pojď Gandalfe. Pěkně se takhle mě zramuj a končíš. No tak, Baťáček jsem si říkal, no pojď sem chlapče, no jo. Jsi takový malý, viď? Ale otravný. Tak. Poslední remíze hry jsem si dal já, takže z mé strany teda...
3800 nastříleno, 1000 jenom do Tortoise, 3 killy, jsem to všechno zabil Baťáka, Gandalfa, jo, to tu Antinu, OK. No, já si myslím, že na to, že to byl Charkov, že to byla celkem povedená hra. 3 killy, no. Chtěl jsem pozvat ještě to LTTBčko do chaty, bohužel už jsem to nestihl. No, pozvánku jsem mu poslal, ale nepřijal, škoda. Mohli jsme si dát bijáky ještě. No, VN-ko z této bitvy máme 6200, což si myslím, že taky vůbec není špatný. Já si myslím, že to byla celkem vydařená bitva. Tak jo, takže můžeme jít asi na další replay, tak jo, či u dalšího replay zatím. Ahoj. Tak jo, a závěrečným replay se podíváme teda na tu dobrou bitvu s Patriotama. Tahle bitva se odehrává 26. listopadu v 9.55. V chatě se Zekirem, jsme v osmičkovém matchmakingu. Náš level má pravděpodobně nový účet, jejich light ne. No, když jsem myslel, že pojedeme doleva, a taky říkal, že tady to tank hraje jako metko. Tak jsme se teda rozjeli doprava. Tak jo, čili, no, matchmaking, co se týče týmu, tak, no, nevím, jako, pak je to, přejmě to takový relativně vyrovnaný. Co mi tam dalo? Já bych nic. Tak, takže jsme se dá rozhodli, že se pojedeme doprava, že tady je skvělý howdown, není Artina, což je taky další důvod, proč jsme jeli doprava. Jak už byla Artina, tak si myslím, že jsme jeli doleva. No. Takže jedeme, tady už svítí ten fialový light a... Víte, co se stane? 1, 2, 3, 4 fialový light je dole, myslím, že se ani nevystřelil. To, že je do fialový, neznamená, že ještě vyhraje bitvu. 47 000 bita, je 2-4 venko, 60% win rate, no. Ano. A udělal takovou blbost, že tam takhle píknu. Pravděpodobně dostal detrak. Ona opravil si to. Tady Pershing. Patriot. Já jsem Patriota cinknul, on je probil. Tady tak říkal. Ale 43. Taky říká, že 43 má houfnici a že střílí hečka. Pocit to věrně přijde, že ten... Tady přijde ti Tigr... Tigr jsem cinknul. A vlastně mi přijde pocitově, abych to dokončil, že ten Patriot má mnohem lepší depresi než 34. Vypínám, stop, vypínám 43. Vůbec chtěl vytnout Zekir, ale nedolnul ho, tak jsem se ho dal já. Vy nás ale zásobujete, Tigr... pane Karfi. Tigra, tak říkám Zekirovi, že vypínám Tigra. Teda to musel dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? No. Teď mě něco posílal, nějaký screen, to jsme teďka hráli MCčko, já říkám Patriot. Že nás tady objížděj, ale útoky moc dobře nevyšel, jak mu říkám, že chci vypnout i Pershinga. Mám tě! A, měl jsem Pershinga. A říkám Zekirovi, že ho vypnu, trkl jsem ho, tak si ho Zekir zramoval. Půjde jsem ho chtěl vypnout, tak říkal, ale Zekir, máme průsled na poloostrově, já jedu zabít kometa, ty se už pomaličku vrací na bázi. Tak už se otáčí. A jak už tam jede? Já už Zekir viděl na kometa, tak vypnul kometa. Takže každý, když máme 2 killy. Taky říká, že ty naše headiny, že to oni a ta KV3, když KV3 je červená. Ale oni ne. Takže prostě, že by měli je do zpátky bránit. Oni už se tam otočil, KV3 ještě ne. To se myslím ani neotočí. Oni tam mají proti sobě VZ, Pantera a 25, jak říkám, že tam to teda asi prohráli. Chtěli nám kepovat.
Dobře, jsem si pamatoval tu bitku, která byla o den dřív. Jak jsme to tady otočili, to bylo, byla úplně ta stejná mapa a úplně stejný straně jsme byli. Tady taky dobře číže Cinko 34 stovku. A mu říkám, bacha, 29 před tebou. Naštěstí 29 cinká i do boku věže. Co mi třeba nenapadlo. A jsem se bohužel netrefil, tak říkám, ale taky já se postarám o 29, ty zničíš tu 34 stovku. Tak tady na holdown. 29 jsem netrefil. Hodil se tam krtka. Tak říkám Zekirovi, hele, já se o tu 29 postarám, ty se postaráš mě. IS trojky nevědou na prdel, jo? Kliky jede. Ovšem tohle je extra materiál. 29 jsem probil. A on od ní bohužel Zekir ještě dostal, tak říkám. Hele Zekir, já jdu po 29, co, jo? Postaraj se o IS trojky. Tam si říkám, no mám to zkusit, a nakonec ne, naštěstí mi ta IS trojka netrfila. A celýka mě znovu cinká do boku běže. Tak říkám, hej, vypírá 29-ku. Takže jo. A jíka říkám Zekirovi, hele, nechcípni, může bija, jo. Pusni tam, já mám do zápeček. Tak teďka mám bija, tak říkám Zekirovi, hele, netlač si dopředu, já to tam projedu, jo. Ne, nerolne, tebe může rolnout, jo, tak. Bohužel tady na něj nevidím, no tak. Co jsem jistý, jo, Zekiro do vypína, takže jsme si dali bratry z mý strany. 1700 nastříleno, 1000 od cinkáno, 400 nějaký assist, no. Kále trojku už stejně nestíháme, 3 killy, taky 4, myslím, že taky má něco kolem trojky nastříleno tady z té bitvy. Jenom trošku i blokuje to oni, nebo pustím, nechci se s ním přestahovat, no a tady jsem se říkal, hele, kále trojka bohužel vidět není. A ten panter se ho tam vedá u kofe. Takže jak jsme si dali s Patriotama první bratry se Zekirem. Ale takový matchmaking není furt, jo, to by bylo lepší staty. Tak jo, no. A jeb, jak jsme ubránili jednu stranu. Tam je dva, jsme tam vlastně byli nahoře na tom kopci, jsme ubránili jednu stranu. No a potom jsme se vrátili, ubránili bázi. Ano, Patriot, no. Tak jo. Takže to byl teda závěrečný replay, takže já vám tady děkuju za shrnutí. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbily ty bitvy, tak jo, no. A zase někdy, nevím kdy, uvidím, jak se mi bude dobře hrát, tak zase někdy u další ukázky mých povedených replayů, nebo případně u nějakého streamu zase. Ahoj.